No prosto prekozy. Zdržubu! GoPro stop recording. Tak co pak se stalo Ondrovi? Ale Ondra se tady úplně jako zapíchnul, zahrabal. Nevím, co mu mohlo stát, no. Ruka v piči. Zkoušel projíždět ty smrčky, ale nějak to nedopadlo. Kunda. Trošku nakřivo. Že by to asi rozřízlo z tého, vole. Co k tomu řekneš, Ondro? Nevím, vole. To, že mi asi rozřízlo tady z tého, vole. Byli tak svině pálí, vole. Tak to je v prdeli a tohle je asi všechno z dnešního vlogu, no. Brýle taky v piči. Ještě litru.